Tak já vítám dnes tady k rozhovoru Lenku Krejčovou. Vypomůžu si vytištěným textem, co jsem si o vás našla na internetu. Lenka Krejčová je psycholožka, ředitelka Discentra Praha. Discentrum je nezisková organizace, jejímž cílem je podporovat lidi s takzvanými specifickými poruchami učení a chování, kterými jsou především dyslexie, dysortografie, dysgrafie, dyskalkulie, ADHD, ADD. Vystudovala psychologii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, kde také psychologii vyučuje, věnuje se publikační a významné činnosti. Už ne? Tak pak, ne. Pak lidi můžete opravit, co nebude pravda. Je členkou výboru České společnosti dyslexie. V minulosti učila v několika středních školách, v jedné z nich také zastávala funkci výchovné poradkyně a školní psycholožky, pracovala ve středisku výchovné péče. V Discentru Praha se věnuje diagnostice dětí, dospívajících i dospělých, dynamické diagnostice, konzultační, poradenské, reedukační práci s klienty, píše knihy, například jste napsala knihu Žáci potřebují přemýšlet, publikujete odborné články a jste spoluzakladatelkou a členkou vedení tzv. Laboratorní školy Základní škola poznávání. Tak teď klidně se pustíte do těch oprav, co jste, kdo jste? Ne, v zásadě to všechno sedělo, akorát už nepůsobím na katedře psychologie a Česká společnost dyslexie teďka je takové trošku ve fázi spánku, takže tam úplně aktivně teďka nevystupuju, ale jinak vlastně vše ostatní sedí přesně. Pro mě to téma specifické poruchy učení a vůbec vlastně služby navázané na povinnou školní docházku s tím spojené je velké téma. Lidi se o to hodně zajímají, tak doufám, že se ponoříme tak, jak to půjde, co nejhloubš. Já začnu tím, co to jsou specifické poruchy učení. Teď ne pro vás, ale možná nějaký konsenzus, pokud si myslíte, že existuje. Já si myslím skoro, že ne, že vlastně se hodně názory různí na to, co to vlastně je. Od názoru neexistuje to, jsou to vlastně smyšlené školní poruchy navázané právě na nějakou školní docházku, cílem nějakého nápravného působení na děti, reedukace je vlastně přizpůsobení dětí školnímu prostředí a školní práci. Tvrdí se, že každý člověk má jiný mozek, existují rozmanité strategie učení, každý potřebuje jiný čas, způsob vzdělávání. Až po nějaký názor, že tedy existují specifické poruchy učení, že tou příčinou mohou být změny ve struktuře mozku, získané, vrozené, nebo vlastně nějaké naučené procesy učení. Jak to tedy je? Jaký je teď momentálně? No, vlastně dneska už víme a je fakt jako empiricky prověřený fakt, že to, čemu my říkáme specifické poruchy učení, existuje. To, že tomu my říkáme poruchy učení, to se mi teda upřímně řečeno vlastně nelíbí, protože prostě to přináší a priori negativní konotaci. Já nechci mluvit o svých klientech, jakože mají poruchy. To, že tam je to slovo učení, zase sebou často nese představu, že je to něco, co se týká jen a pouze školy, což taky není pravda, ale vlastně jim přijde trošku absurdní, když někteří lidé a dokonce někdy jako i třeba odborníci jako ve školství mají tendenci jako pochybovat o tom faktu, že nějaké takovéhle obtíže se můžou vyskytovat. Protože opravdu jako i vlastně neuropsychologické výzkumy, neurofyziologické výzkumy dokladují, že lidé, které my označujeme jako lidé se specifickým poruchami učení, prostě mají trošku jinak uspůsobenou tu strukturu centrální nervové soustavy, že jsou určitá centra v mozku, která jsou prostě strukturovaná jinak, vyvinula se nějak jinak a to má pak dopad na některé oblasti učení nebo na některé dovednosti, které se primárně rozvíjejí ve školním prostředí. Zároveň ale si myslím, že opravdu je pravda to, co jste vlastně zmiňovala, že každý máme nějakou svoji specifickou strukturu mozku, což v praxi znamená, že asi každý někde tam máme nějakou třeba šmouhu, to já samozřejmě nemůžu vědět, já nejsem tady v tomhle odborník, ale je úplně normální, že někomu něco jde lépe, někomu něco nejde, že v laické češtině říkáme, že nemáme na něco buňky, jsou lidi, kteří kdyby se snažili sebe víc, tak se nikdy nenaučí vařit, akorát, že neexistuje specifická porucha vaření, jo. Jsou lidi, kteří kdyby se snažili sebe víc, tak se nenaučí řídit auto, prostě z nějakého důvodu jim to nejde. Nějak s tím žijí a vlastně jako je to nějak zásadním způsobem neobtěžuje a nikdo jim to nevyčítá. Bohužel u těch specifických poruch učení
Ty obtíže se projevují primárně v oblasti čtení, psaní, případně počítání. A to je něco, co vyžadujeme každodenně, vyžadujeme to od dětí. Máme pocit, že se to naučí v první třídě, pak to sice ještě pilují, ale vlastně už to mají poměrně rychle umět. A v okamžiku, kdy někomu to nejde tak rychle a nejde tak dobře, tak už se s tím nějakým způsobem trápí a vlastně už to vnímáme, že něco není úplně v pořádku. Jo, ale není to tak, že by to jako musel být nepřekonatelný problém. Jak tedy vy jste zmínila, že nerada o svých klientech mluvíte jako o tom, že mají nějakou poruchu učení. Jak teda vlastně vy nazýváte? Tak, jednak mluvíme asi častěji konkrétně o dyslexii. Vlastně v zahraniční literatuře se velice často řekne dyslexie a má se tím na mysli obtíže ve čtení i ve psaní. Nerozlišuje se to do těch mnoha různých dalších kategorií, ale primárně vždycky těm klientům říkám, že to znamená, že se učí jinak, že se dokážou naučit, že akorát musíme najít některé jako strategie a způsoby, jak můžou pracovat a snažím se prostě vyhýbat tomu, že bych jim dávala ty takzvané nálepky. A proč je pro vás to názvosloví důležité? Já bych řekla, že to názvosloví typu dyslexie a podobně je primárně vlastně za mě důležité mezi odborníky, aby se nějak dorozuměli. Ale nemám pocit, že by bylo nějak jako zásadní a důležité pro člověka, který žije s dyslexií nebo žije s dyskalkulí. Rozhodně to není pro něj důležité v tom smyslu, že by se měl zařazovat do nějaké takovéhle kategorie, ale každý člověk, který má takovéhle nějaké trable, tak vlastně je trošku specifický jiný. Já si troufám říct, že opravdu jsem viděla už stovky lidí s dyslexií a přesto, kdyby někdo přišel a řekl, já mám dyslexii, co mám s tím dělat, tak bych mu neuměla odpovědět. Musela bych se ho vyptávat, musela bych se s ním nějak bavit, museli bychom spolu vymýšlet, co se s tím dá dělat, protože každý může mít trošku jiný systém, který mu může pomáhat. A primárně opravdu jako se snažím vést k tomu, že potřebujeme se společně jako naučit nebo společně najít způsob, jak s tím žít, aby mě to neobtěžovalo tady s těmihle trably a ne, že to máme tady škatulkovat. Na co se teda dávám pozor a co nikdy nepoužívám, tak jsou slova jako dyslektik nebo dysgrafik, protože to opravdu už jako vybízí k tomu, že to je jako na prvním místě nějaká diagnóza, což není pravda. Na prvním místě je ten člověk. A dyslexie nebo i jiné tyhle obtíže se projevují za určitých okolností, v určité situaci, v určité konstelaci. Nemusí se projevit vůbec v tom smyslu, že najdeme způsob, jak se s tím vypořádat, jak to obejít. Když člověk nemusí číst a psát, tak nikdo na něm nepozná, že má dyslexii a v ten okamžik se ty obtíže neprojevují, takhle to myslím. Ale v okamžiku, kdy prostě nutíme ho, aby pořád jenom četl a psal, tak se ty obtíže samozřejmě umocňují. Takže hrozně důležitá je tam ta sociální situace, ten kontext, ve kterém ten člověk vlastně jako žije a pracuje a učí se. A proto jako jsem fakt hodně háklivá třeba na slovo dyslektik, protože mi přijde, že to není relevantní označení. Takže když to shrnu, dalo by se říct, že každý máme nějaký unikátní mozek, že vlastně to, co nazýváme specifické poruchy učení, je něco, co se projevuje v určitých prostředích, za určitých situací. Může to být něco, co je teda jak vrozené, nějaký třeba způsob učení, který máme vrozený díky tomu, jak funguje náš mozek konkrétní ojedinělý. Něco, co je specifické pro toho každého jednotlivého člověka, nejenom díky tomu, jaký teda má mozek, jakou má strukturu mozku, ale i díky tomu, v jakém sociálním kontextu se nachází. Existovala by teda vlastně tahle kategorie specifické poruchy učení bez školy? No ona asi existovala vždycky, ale nebyly to specifické poruchy učení. V době, kdy nebyla povinná školní docházka, tak prostě jsme to nevěděli, že někteří lidé mají takovéhle trable. V době, kdy čtení a psaní bylo něco, co se učilo chvíli, co si lidé chvíli osvojovali, nebo děti chvíli osvojovali, a pak šli pracovat někam jinam a dělat něco jiného. V době, kdy čtení a psaní nebyla každodenní záležitost, tak vlastně
ti lidé vůbec nevěděli, že mají nějaký trouble. Jo? Proto mi přijde zbytečně tomu říkat porucha, protože ti lidé prostě takovouhle poruchu v ten okamžik neměli. Jo, já bych ještě možná doplnila, tak jak jste to shrnovala, že ty obtíže, které označujeme jako specifické poruchy učení, tak jsou jako navázané na specifické dovednosti. Jo? Že to není tak, že by každá specifická porucha nebo každý člověk měl nějaké jiné obtíže a pořád jsme to zařazovali do téhle kategorie, ale že opravdu jako my dneska už víme, že jde o prostě obtíže, které jsou navázané právě na ty dovednosti čtení, psaní, počítání, tam se to nejvíc řeší, protože to je něco, co prostě jako v té škole je potřeba, pořád se tomu věnuje pozornost. A svým způsobem my víme, kde se berou nějaké ty základní příčiny, nebo kde je ten zdroj, co se vlastně úplně nevyvinulo stoprocentně u toho jedince. Můžete to změnit konkrétně? No, u té, konkrétně třeba u té dyslexie, což patří do stejné kategorie dyslexie, dysortografie, dysgrafie, tak vlastně ty obtíže pramení opravdu z nějakých jako, takových jako drobných odlišností a niancí ve vývoji řečového centra a vlastně přilehlého okolí, když to tak řeknu. A vlastně to jedna z takových jako hlavních jako příčin, o které se mluví napříč literaturou, napříč různými odborníky, tak je takzvané oslabené fonematické povědomí, což v praxi znamená, že vlastně člověk, aby se naučil číst a psát, tak musí mít velmi dobře jako zvládnuté a naposlouchané mluvení a řeč. A lidé z dyslexií rozumí řeči, mluví, slyší všechno dobře, ale ne vždycky se jim daří úplně přesně a výstižně identifikovat hlásky ve slovech. A když neumíme identifikovat hlásky ve slovech, tak samozřejmě těžko můžeme napsat správně v tom slově. A když si neumíme představit, jak je to slovo složené, z jakých hlásek, tak ho těžko můžeme snadno a rychle identifikovat. A ty příčiny toho? Ty příčiny jsou právě nějaké jako... Často jsou zpravidla jsou vrozené, někdy to je genetická zátěž, takže někdy tam může hrát roli to, že vlastně opravdu jako prostě lidé napříč generacemi vlastně se potýkají s nějakými obdobnými obtížemi a pak je to nějaká vývojová záležitost, kterou vlastně nemůžeme ovlivnit. Jo, která, může teda i trauma způsobit... Přiznám se, že jako nevím o výzkumech, které by to nějak jako masivně prohlašovaly, které by to ukazovaly. Na druhou stranu se jako mluví o tom, že samozřejmě třeba ta dyslexie jako je záležitost, že to se to, která se rozvine buď v prenatálním vývoji, nebo i vlastně v tom perinatálním období, čili samozřejmě, že třeba komplikovaný porod, přidušení při porodu, a to už jsme u tématu třeba jako porodních traumat, tak tam samozřejmě můžou potom některé ty kořeny vlastně těch obtíží jako založit. No. Tak vzhledem k tomu, že existuje takzvaná neuroplasticita, tak by se dalo usuzovat, že vlastně cokoliv může změnit nějak strukturu toho mozku. Určitě. Takže, co dospělí? Dyslexie, pokud jednou se u člověka projeví, tak má tendenci být progresivní, je to čím dál tím horší a horší, nebo se to zlepšuje, nebo to každý má úplně jinak? Hrozně moc záleží samozřejmě na míře a intenzitě těch obtíží a vedle toho samozřejmě strašně moc záleží na tom, do jaké míry má to dítě, když se s takovými traumy potýká, podporu ze strany dospělých, a to jak rodiny, tak i učitelů, vychovatelů, prostě dalších. Kdy já si teda myslím za sebe, že prostě to klíčové je opravdu mít pochopení, porozumění pro děti a nechat je občas jako v klidu dozrát taky. Jo? I s tím, že se jim věnujeme, že s nimi pracujeme, tak nemusíme mít pocit, že teď zrovna tohle všichni musí už umět, protože jsou ve třetí třídě a když to neumíš, tak už je prostě nějaký problém. To prostě většinou i to takhle vidím u spousty svých klientů, mám s tím tu zkušenost opakovaně, že některé záležitosti, některé dovednosti prostě jenom potřebují další čas na to dozrávání právě proto, že ten mozek prostě trošku funguje jinak. Ale ten vývoj dospělosti je různorodý, dyslexie je opravdu, jako, když už jednou je, tak přetrvává. A pak samozřejmě záleží, jsou dospělí, kteří si vyberou profesi, kde ty obtíže vlastně se projevují minimálně. Jsou dospělí, kteří to zvládli nějak jako minimalizovat tím vývojem a podporou ze strany okolí. Jsou dospělí, kteří se i v dospělosti potýkají s dyslexií ve velké míře a ve velkém rozsahu. A těch příčin může být vícero, ať už je to, že třeba fakt neměli dostatečnou podporu a zázemí v dětství, takže vlastně nikdy jim nikdo nepomohl naučit
se to nějak překonávat, tak samozřejmě ta disexie může být natolik silná, že prostě jako pořád je hodně patrná. To téma dospělých je vlastně hrozně zajímavé, hlavně z toho hlediska, že když se podíváme ty dospělé, tak bychom si měli uvědomit, jako na co si dát pozor u dětí, abychom neopakovali stejné chyby. Jo? Protože mezi dospělými s dyslexií je spousta lidí, kteří jsou velmi úspěšní a nějak je to nelimituje. Ale na druhou stranu jsou mezi nimi lidé, kteří právě v důsledku toho, že se s nimi moc nepracovalo a že neměli tu správnou podporu, tak vlastně v té dospělosti se pak potýkají s mnoha dalšími přidruženými obtížemi. Takový úplně největší extrém je, že jsme dělali výzkumy, kde se ukázalo, že vlastně mezi dospělými odsouzenými ve výkonu trestu je percentuálně mnohem víc jako lidí s příznaky dyslexie než v běžné populaci, což nesouvisí s dyslexií, ale velice často to souviselo s tím, že se jednalo o lidi, kteří opravdu jako vůbec nezískali tu správnou podporu v dětství. A vlastně zažívali opravdu ze strany i bohužel i rodičů a bohužel i učitelů neustálou kritiku, ponižování, trestání, a to všechno vlastně vedlo k tomu, že většina z nich vlastně předčasně vypadla z toho vzdělávacího systému a bohužel ta kriminální kariéra pak byla ten jako v zásadě jediná, která se nabízela. Co na tom bylo smutné, že když ten vzorek, se kterými jsme pracovali v rámci toho výzkumu, který vedla moje diplomantka tehdejší, tak ti lidé s dyslexií vlastně se ukazovali mezi těmi odsouzenými jako zase jako skupina, která měla výrazně větší jako intelekt a větší potenciál než ti ostatní odsouzení. Přesto vlastně byli v situaci, v jaké byli. Musí kůži. No. Silné téma. Tím se dostáváme k té podpoře. Jak si mám představit tu podporu, která by byla optimální? Co to znamená systematicky s někým pracovat nebo ho podporovat vlastně? Možná ani ne systematicky. Co to znamená ta podpora? Jak podporovat? Ta podpora svým způsobem jako je nutná v řadě různých věkových období. Začíná často už v raném dětství nebo na začátku školní docházky. U nás v centru máme klienty, kteří k nám opravdu začali chodit na prvním stupni základní školy a teď jsou to třeba středoškoláci a pořád nějakým způsobem se potkáváme, což si myslím, že je trošku způsobené tím systémem školství, který u nás je, protože oni vlastně tu podporu pořád potřebují. Ještě se zeptám, potřebují skutečně oni? Máte tu zpětnou vazbu, že jsou to právě ti mladí lidé, ty děti, které, jejich je to zakázka, oni chtějí? Ale ti, kteří k nám chodí jako, a jsou to ti středoškoláci, tak ti opravdu už často chodí, protože sami mají tu motivaci. Oni už je tam, já na střední škole už nikdo nedonutí, aby k nám chodili, jako, když nebudou chtít. No. A tou motivací je to vlastně nějaká jejich touha něco jako získat, nějaké zkušenosti, dovednosti, nebo vlastně se umět být jako přijatý v tom systému tak, jak je nastavený. Co je tou motivací? Mnohdy jako vlastně chodí, protože chtějí nějakou pomoc a podporu se zvládáním školních povinností. Řada z nich opravdu na té střední škole už jsou moc šikovní a zvládají toho strašnou spoustu. Vlastně pokud se takhle jako na nás nějak jako navázali a mají s námi jako hezký vztah, tak jenom vědí, že jim pomůže, když občas něco proberou s někým druhým a znají nás. A je to i pro jejich nějaké jako uklidnění. A samozřejmě je to dané prostě typem způsobu práce ve škole, takže někdy prostě chodí, protože vědí, že by potřebovali trochu pomoc třeba s přípravou na maturitu nebo prostě s některými typy jako úkolů a podobně. Možná bych zmínila takzvanou reedukaci. Četla jsem některé studie a vyjádření některých odborníků právě na reedukaci, na ty takzvaná nápravná opatření na specifických poruch učení. Někdo se vyjadřuje i tak, že právě ta reedukace může být spouštěčem, vlastně pokud není provedená tak, jak třeba vy byste si představovala nějakým respektujícím způsobem, tak právě může být spouštěčem, nebo může naopak jako zhoršit ty specifické poruchy učení, nebo vlastně ty symptomy specifických poruch učení, co si o tom myslíte?
No, přiznám se, že bych asi potřebovala vědět víc, jak to mysleli ti lidé. Rozhodně to, co jako víme a co, čemu se snažíme vyvarovat, je to, že když dětem nejde čtení a psaní, tak primárně budeme pořád víc s nimi číst a psát. Jo. Protože to je takové to první, co napadne spíš lajky, doufám, než odborníky. Když ti to nejde, musíš to dělat ještě víc. Jenomže se dostáváme do začarovaného kruhu. Je logické, že když něco potřebujeme trénovat, takže to musíme dělat víc, abychom to trénovali. To je úplně stejné, když někdo, já nevím, se chystá běžet maraton, tak taky bude víc běhat a chodit pravidelně trénovat a tak dále. Jenomže tady jsme v situaci, že těm dětem to čtení a psaní se nedaří. A v momentě, kdy oni 4-5 hodin sedí ve škole a potýkají se s tím, že se jim nedaří číst a psát a musí pracovat s texty. A pak ještě přijdou domů a znovu by měli, nebo někam na doučování třeba, a znovu by měli jako číst a psát. Tak to prostě se nedá vydržet. Jo? A myslím si, že nikdo z nás dospělý by to nevydržel. Jo, to často takhle jako i říkám těm dospělým, říkám, představte si, že byste třeba 6 hodin denně, 7 hodin denně dělali něco, co pro vás jako je nepříjemné, co vám nejde. Je to vlastně něco, co pravděpodobně mohli prožívat i ti vězni, jak jste zmínila ten výzkumný experiment? Jasně. Jako, s tím, že ještě většinou za to byli jako nějak trestaní a sankcionovaní, že jim to nejde. Takže potom samozřejmě to, co se pak děje, ani ne, že by to jako zhoršovalo to, ty symptomy samé o sobě, ale vlastně děje se to, že ty děti opravdu jsou jako strašně demotivované a znechucené. Oni prostě školu nesnáší. Mi přijde absurdní, když si vezmeme jenom úplně jednoduše 9 let základní školy a 4 roky střední školy, což plus minus jako počítáme, že většina lidí v naší populaci by měla absolvovat. Tak to je prostě hrozně dlouhá doba. A když k nám přijdou děti, které jsou ve druhé, ve třetí třídě a jsou otrávené, škola je nebaví, neradi se učí, nesnáší to, když vidí knížku nebo text, tak jsou jako znechucené, nechtějí to dělat vůbec takovou práci, tak to prostě nejde. Tohle pokládám za průšvih. To, že se to dostane do stavu, že ty děti vnímají vlastně všechno, co souvisí s učením, jako problém a jako něco, co vůbec nechtějí dělat, čemu se chtějí vyhnout. Jak vnímáte to názvosloví v oblasti právě učení? Odlišujete školní práce a učení? No určitě. Jako, učení to právě jako vlastně mnohdy i pro takovou tu motivaci těch dětí, tak si často bavíme o tom, kde všude vlastně se učí, jo, aby si uvědomili, že oni řeknou, fuj, učení, to nemám rád. A vlastně často to souvisí opravdu s tou školou, pokud je tam nějaký takovýhle problém, jak jsem zmiňovala. Ale pak si člověk uvědomí, že když se s nimi povídáte, že oni jako se učí při mnoha jiných příležitostech, akorát vlastně jim to nikdo třeba neřekl, nedal jim tu zpětnou vazbu, hele, když tady chodíš po lese a poznáváš houby, nebo poznáváš rostliny, nebo se zajímáš o tohle, o tamto, když chodíš na kroužek, tak to všechno je taky učení, to není jenom ta škola, tak oni jsou někdy takový úplně překvapení, že jako, aha, já se vlastně učím, když nejsem v té škole. Oh. No, shrnuli jsme, jak ne a jak ano. Škola existuje, děti chodí do školy, tak jak ano, jak je podporovat? No. A pokud se vyskytne v té škole nějaký problém s něčím, tak co dál? Vlastně, když se to snažíme jako zjednodušit, tak aby to bylo srozumitelné, zároveň aby to nevytvářelo dojem, že prostě musíme pro každé dítě úplně jako znovu objevovat Ameriku, což nemusíme. Tak třeba při práci s našimi klienty, a takhle směřujeme i ta doporučení jako mimo discentrum, se snažíme vždycky jako se řídit takovými jako třemi cestami, to znamená zejména u těch mladších a dokud to jde, tak to, co je nějak oslabené, se snažíme trénovat a rozvíjet, což dává smysl, ale nesmí to být takové jako to rozvíjení a trénování na sílu. Prostě snažíme se, když jim nejde čtení a psaní, to s nimi samozřejmě trénovat, ale tak, aby měli příležitost zažít úspěch, aby získali do rukou nástroje, kdy najednou vědí, jak na to, kdy jim něco pomůže, aby se opravdu jako dokázali jako schopit a měli znovu chuť se učit číst a psát a používat čtení a psaní pro práci a tak dále. Takže trénink toho, co je oslabené, ale ne jako
přes hranu a přes tu motivaci toho dítěte. Pořád je to teda ještě pro mě hodně abstraktní, jak si to mám konkrétně představit? Ale je to například tak, že opravdu jako, že při čtení, když trénujeme čtení, tak rozdělíme od sebe, nebo oddělíme od sebe čtení pro zábavu a takové to tréninkové čtení. A to tréninkové čtení, to, že k tomu vezmeme texty, které víme stoprocentně, že ty děti zvládnou učíst, že jsou krátké, že se jich nezleknou, že když uvidí článek, tak je to krátký článeček, ve kterém je pár základních řádek s informacemi. Nebo že si vybereme knížku, která je zajímá a která je třeba komiks a nenutíme je číst sáhodlové stránky textu, ale prostě si s nimi zkoušíme číst takové jednoduché texty, i když jsou to třeba texty, které můžou být někdy zbytečně jednoduché pro ně, takže říkáme to jenom fakt na trénink, ale zase pro ně, když vidí jako text krátký, dva odstavečky, tak řeknou, dobře, to zvládnu, jsou velká písmenka, prostě to půjde, to zvládnu. Ne, že musí přečíst prostě jako v páté třídě staré řecké báje a pověsti, což by v životě nezvládli, protože když prostě čtou, jak čtou, tak jim to nejde například. To, že trénujeme to čtení mnoha různými způsoby, právě třeba i za využití nějakých jako her typu slovní kopaná, typu jako různé variace skreblu a podobně, protože vlastně všude tam se pracuje s písmeny a s texty, to, že hrajeme nějaké řešíme křížovky, osmisměrky a podobně, prostě hledáme způsoby, kde ten text je a kde oni s ním musí pracovat, ať už ve čtené, psané podobě, ale tak, aby to, jim to bylo víc jako přirozené, aby to bylo něco, co oni budou vědět, že zvládnou v ten moment. No a na druhou stranu zase, když víme, že jsou to děti, které jako vlastně čtení baví, protože je vždycky bavilo poslouchat, když jim četli rodiče, knížky měli vždycky rádi, akorát sami prostě neučtou hrozně sáhodlou knížku, tak prostě říkáme rodičům, hele, tak dokud prostě to je třeba, tak hold jim čtěte vy, anebo se dohodněte, že přečte dítě kousíček a zbytek dočtete, ať to ta láska k té knížce, k té literatuře, ať ta literární gramotnost se dál rozvíjí, ale ne, že to musí to dítě nezbytně nutně všechno přečíst samo. Jo, což vlastně se tím posouváme do té další oblasti, že krom toho, že řešíme trénovat to, co je oslabené, tak vždycky hledáme ještě jako způsoby nějakých pomůcek, nástrojů, opatření, kterými vlastně ty obtíže můžeme obejít. Jo? Což zase v praxi znamená, že opravdu dítě, které se potýká se čtením, tak hold nebudeme nutit, aby třeba četlo nahlas dlouhé texty ve škole. To je zase jenom velký stres navíc. Nebo právě, když ho baví poslouchat knížky a bavili ho vždycky knížky, no tak hold místo těch knížek, které musí sám učíst, protože by to nezvládlo, tak třeba zařazujeme audioknihy. Takže hledáme různé, někdy i vlastně elektronástroje, prostě moderní technologie, anebo jednoduché pomůcky, které pomůžou obejít tu obtíž. Takže ta podpora někdy může taky spočívat v tom, že třeba ve škole, když víme, že to dítě jako nezvládne si zapsat poznámky, nezvládne opisovat z tabule, protože je to pro něj strašně náročné, tak hold ho to nebudeme nutit a vymyslíme to jinak. Jo? Může k tomu tématu namalovat obrázek, může si dopisovat jenom nějaké základní údaje do vypracovaného pracovního listu, může prostě jenom sedět a poslouchat, protože když víme, že jsou děti, které tím poslechem se toho vlastně hrozně moc osvojí, tak je dobré to využít a nenutit ho dělat něco, co vlastně mu to bude komplikovat, to učení. No a tím se vlastně dostáváme k té třetí oblasti, kde tu podporu směřujeme, a to, že se bavíme, a čím jsou ty děti starší, tak tím víc, se bavíme o tom, že každý má své silné stránky, každý má něco, co mu jde dobře, a my se musíme zamyslet společně nad tím, jak to, co nám jde dobře, co jsou ty naše silné stránky, využít pro to učení a prostě na to, co nám úplně nejde, se vykašlat. To znamená, jestliže jsou děti, kterým opravdu nejvíc vyhovuje poslouchat informace, povídat si s někým informací, tak hold jako hledáme ty možnosti, ať si teda ve škole hlavně sedí, poslouchá a třeba si jim napíše, kde v učebnici to téma se má probírat, kde si to může přečíst, co potřebuje. Nebo někteří naši klienti jsou opravdu jako neuvěřitelní v tom, jak jsou zdatní třeba jako výtvarně. Takže namísto výpisku prostě se bavíme o tom, že si budou malovat obrázky, k tomu si dělat nějaké popisky. Oni jsou k tomu úplně neuvěřitelní. A pak, když některé takovéhle obrázky jsem ukazovala učitelům, tak oni je chtěli pro sebe. Když si představují si nějaké myšlenkové mapy. A no, anebo fakt jako konkrétní detailní nákresy s spoustou různých, jako vlastně ty informace tam byly, ale nebyly napsané, byly namalované. Jo.
Dokážete si představit, že by se někdo skutečně učil především poslechem, že by poslouchal podcasty, vlastně poslouchal audioknihy a třeba i nepsal vázaným písmem a psal třeba jenom všema deseti na počítači? Myslíte si, že to je plnohodnotný způsob, jak se vyjadřovat, publikovat, jak se učit? Tak jednak si říkám, že jako my dospělí opravdu už nepíšeme rukou téměř nic, takže proč pro boha bychom měli na tom bazírovat strašně dlouho jako v tom dětství, když to já jsem slyšela jako právě ten názor, že vlastně i v našich kolegám syn chodí, že je potřeba psát tiskace nebo vázaným písmem, to je jedno, nebo hukovým písmem, nebo vázaným, protože se nějakým způsobem propojují hemisféry a vlastně je to ojedinělý způsob učení se, který mozek potřebuje ke stimulaci, aby dobře se vyvíjel a Já myslím, že těch stimulací může být spousta, jo? Že jako není to psaní jako něco, co by bylo všespásné. Rozhodně vázané písmo není všespásné pro rozvoj mozku, protože to by jako velké množství lidí z jiných národů nebyly rozvinutí, protože vázané písmo není všude ve světě běžné. Samozřejmě, že je dobré se naučit psát, je dobré umět to písmo používat, protože občas člověk musí vyplnit nějaké formuláře, něco napsat rukou, prostě se bez toho neobejdeme, ale v momentě, kdy to psaní rukou vlastně toho člověka už limituje v tom, aby mohl vyjádřit své názory, aby mohl zachytit nějaké své myšlenky, tak asi bychom se měli spíš zamyslet nad tím, že asi má ten mozek rozvinutý dost, když dokáže vyjadřovat své myšlenky a názory, tak možná by bylo fajn mu dát příležitost, aby to udělal tak, jak je to pro něj co nejjednodušší. Já bych možná pak vložila pod nás do videa, četla jsem právě zajímavou studii o tom, jak vypadá mozek na magnetické rezonanci, když právě se učí psát všema deseti, co všechno se zapojuje versus co se zapojuje, když se píše vlastně tou rukou, tím vázaným písmem, tak jenom to tam vložit. No, a myslím, že pokaždé se prostě zapojí něco jiného, rozhodně jako psání všemi deseti, taky není žádná jednoduchá dovednost, jo. Taky spousta lidí se to nenaučí třeba. Ani, jo. Jaká je vaše motivace dělat to, co děláte, pracovat v Discentru? A měnilo se to vlastně, ten váš přístup k mladým lidem, k dětem v průběhu času? Tak já jsem jako vždycky chtěla pracovat s dětmi a s mladými lidmi a to zůstalo a opak mám pocit, že čím jsem starší, tak tím víc, tím raději trávím čas jako s dětmi a s mladými lidmi a ne vždycky mě baví diskuse s těmi dospělými. Ale určitě se měnil ten můj přístup tím, že jsem se snažila pořád se něco učit a dozvídat a jsem vděčná za vzdělávání, které jsem absolvovala, za výcviky, které jsem absolvovala, za možnost jako se podílet na různých projektech mezinárodních. Přijde mi hrozně fajn, že vlastně se nám podařilo v Discentru už víckrát být zapojení do mezinárodních projektů, díky nimž získáváme zkušenosti z jiných zemí, jak tam se pracuje, co tam se řeší, což nás někdy může i uklidnit, že si říkáme, nejsme na to tak špatně, ale někdy nás to obohatí, prostě je to zdroj inspirace a je fajn se podívat jako za ten náš malý rybníček někam trošku jinam za humna. No a jako můj úplně první spouštěč, jak jsem se dostala do Discentra, byl pan profesor Matějček, který vlastně jako inicioval vznik Discentra a já jsem měla to štěstí, že mě učil a vedl mi moji diplomovou práci, když jsem byla na vysoké a vlastně mě tehdy poslal do Discentra, protože on veškerou zahraniční literaturu, která souvisela s dyslexií a časopisy, které dostával od někoho nebo které měla už nepotřeba, tak tam dával do knihovny. A já jsem studovala v době, kdy ještě jako sice internet už byl, tak stará nejsem, ale jako nebyly nějaké běžný přístup k databázím a k zahraničním zdrojům. Takže mě poslal tam, ať si tam studuju a čtu a no a už jsem to pak zůstala, takže jsem od toho, že jsem tam vlastně sbírala nějaké informace pro svůj diplomku, tam pak už stala psycholožkou. A ten přístup váš změnil se, co se týče právě třeba té reedukace nebo nějakých diagnostických nástrojů? Nebo interpretace no, tak, diagnostiky? Určitě se změnil v kontextu toho, že jsem se postupně seznámovala čím dál tím víc do hloubky s takzvanou dynamickou diagnostikou, o níž jsem tak jako zběžně tušila, když jsem absolvovala studium a začala v Discentru pracovat. Ale postupně jsem vlastně absolvovala řadu vzdělávání v téhle oblasti a dneska sama vlastně vedu kurzy dynamické diagnostiky a v tomhle si myslím, že mě to hrozně obohatilo, protože dynamická diagnostika je založena na principu, že nezjišťuje, právě nejde po diagnozách, nezjišťuje, jaký je stav tady a teď, ale vlastně jejím klíčovým cílem je popsat, jaké jsou možnosti rozvoje jedince, jaký je jeho potenciál, což
se rozhodně propisuje do veškeré mojí práce s klienty. I to přesvědčení a ta víra, že každý má potenciál rozvoje. A myslím si, že jako tohle je prostě strašně důležité, jako mít ten, jako prostě ty dveře otevřené, jako nemít pocit, že když něco zjistím v diagnostice, takže je to takhle a už to jinak nebude. A jak se k vám vlastně klienti dostanou? Je to něco, co čerpají jako informaci ze škol, nebo... Různě. My jsme nezisková organizace, takže někteří si nás prostě najdou na internetu. Hodně často, protože už existujeme fakt dlouho, tak se k nám dostanou, takže si mezi sebou předávají informace, že někteří naši klienti nás doporučí. Je pravda, že i ve školách jsou učitelé a nebo poradenčtí pracovníci, kteří přesto, že vědí, že jako oficiálně má škola spolupracovat pedagogicko-psychologickou poradnou, tak doporučí i kontakt do discentra. Možná ten rozdíl bych zmínila. Jaký je rozdíl mezi discentrem a pedagogicko-psychologickou poradnou? Discentrum je nezisková organizace, takže nemá status takzvaného školského poradenského zařízení, což v praxi znamená, že nemáme právo přiznávat podpůrná opatření žákům. A vlastně ty služby u nás si musí klienti hradit, protože nemáme žádnou státní dotaci, není žádný zdroj financování jiný než to, co si sami vyděláme v discentru. Což sebou často nese to, že vlastně naši klienti jsou poměrně motivovaní, oni vědí, proč k nám chtějí jít. To znamená, že ta organizace, tak jak jste se rozhodli nastavit si tyhle ty systémy, tak je to záměr? Svým způsobem ano. My jsme kdysi dávno i uvažovali o tom, že bychom se pokusili získat status pedagogicko-psychologické poradny. A mít akreditaci jako školské? Že bychom byli zapsaní v rejstříku školských poradenských zařízení a v zásadě jsme se pak rozhodli, že jako je kolem toho takové množství administrativní agendy, která vlastně někdy opravdu jako brání v té možnosti té přímé práce s dětmi a s dospívajícími, že jsme se rozhodli, že a všech těch nástrojů, ty byste mohli používat, nebo i v tom je vlastně pro vás určitá jako autonomie potřeba, abyste mohli vlastně pracovat tím způsobem, jakým pracujete? Mohli bychom je používat, vlastně k nám chodí se vyškolit lidi, kteří pracují pak v pedagogicko-psychologických poradnách a školí se vlastně používání nástrojů, které my taky používáme. Ale samozřejmě jako třeba bychom neměli tolik času jako na ty naše klienty. Jak si představujete, že by mohlo vypadat, svět ideálního vzdělávání se lidí? Jak vypadá takový svět vzdělávání? Tak to je asi... Máte tam ještě místo s discentrem? Je široká. No, myslím si, že vlastně jako tu takhle, jako asi by nebyla potřeba nějakých takovýchhle externích organizací typu discentra, kdyby byl ten svět ideálního vzdělávání. Protože to, co děláme, by dělala spousta jiných lidí. No, my bychom to mohli třeba jenom jako garantovat nebo podporovat. Jste právě zmínila ty odborníky, že vlastně ty termíny dyslexie, dysgrafie, že je třeba fajn, když ji používají odborníci, aby se domluvili vlastně, o čem to vlastně mluví. Ve chvíli, kdyby se stali teda všichni odborníci na svoje vzdělávání, tak možná i oni by potřebovali ty termíny, aby se domluvili. Pro mě to třeba vždycky bylo hodně důležitý právě proto, že jsem se mohla zorientovat v tom, jestli někdo taky ve světě sdílí něco podobného. Jo? Takže nějaká ta nálepka, ta diagnóza vlastně pro mě nehrála roli v tom, že bych se identifikovala, že já mám taky třeba tu poruchu, ale že existují lidi, kteří mají podobný prožitky jako já a co s tím dělají, naučit se to know-how. Takže i v tom si myslím, že to názvosloví jako fajn. A vrátím se zpátky k tomu ideálnímu světu vzdělávání, když by se lidi teda stali nějakými odborníky na své vzdělávání a od malička by byly třeba k vedení k tomu, aby převzali zodpovědnost za své vzdělávání. No, to by bylo moc hezké. se to asi mnohde děje, někde se to neděje vůbec. No, já jako mám pocit, že kdybych to měla shrnout, že to je strašná spousta, co by se dalo říct o ideálním světě vzdělávání, ale za mě asi by bylo hrozně důležité v tom ideálním světě vzdělávání dát dětem prostor, aby se naplňovaly jejich potřeby, aby měli chuť se učit, protože budou se učit to, co je fakt zajímá. Měli příležitost a prostor dozrát tam, kde potřebují dozrát. Protože to mi přijde, že vlastně jako mnohé děti hrozně limituje, že se na ně kladou požadavky, které teď zrovna oni nedokážou splnit, což neznamená, že to nedokážou splnit nikdy, ale... Současně to... nebylo to vždycky vlastně tak, že se ti lidé, kteří třeba se snažili o tu reedukaci těch vězňů, taky se snažili
snažili naplňovat ty potřeby vzdělávací těch klientů? No to ne, jako já myslím, že naplňovat potřeby dětí jako je pořád něco, co, na, jako, co úplně jako se jako v té oblasti jako školství ne, vždycky děje. Jako. Já si právě mám tu zkušenost, že ti lidé si myslí, že to dělají, že vlastně pokud, to je... pokud někdo pracuje ve školství, tak si nemyslím, že je drtivá většina těch, kteří by chtěli někoho poškodit, nějak mu ublížit. Jo? Že opravdu s dobrým úmyslem a s nejlepším svědomím a vědomím vlastně dělají to, co dělají. A řekli by, že celý život pomáhali naplňovat potřeby dětí. Ne, já si to prostě myslím, že by všichni jako, jako učit děti, bavit se s nimi, předávat jim nějaké znalosti a dovednosti, to úplně ještě ne vždycky souvisí s tím, že jako bereme v potaz jejich aktuální potřeby. Jo? Už jenom ten samotný fakt, že se rozhodneme, že prostě to vzdělávání, což je taky jedna z věcí, která by se mi asi líbila v tom ideálním světě, že to vzdělávání je jako od do, že škola funguje od rána, od 8, půl 9, 9 do nějaké doby. Že ty děti mají jít do té jedné třídy, tam všichni být, že se všichni šestiletí učí v téhle třídě, všichni sedmiletí v téhle třídě. To všechno vlastně je svým způsobem v rozporu s těmi potřebami dětí. Jsou děti, které nepotřebují být součástí 25 člené skupiny, když to z průměru, a denně v téhle skupině sedět. A mně přišlo vždycky třeba irelevantní jako řešit, že je dítě, které se nezapojuje a nemá ve třídě kamarády v tom smyslu, že, jako, že je to dítě divné. Já jsem se vždycky ptala, a to dítě, jako, jemu to vadí, že tam má jenom jednoho kamaráda nebo že není v centru dění? Pokud mu to vadí, tak to je téma, to musíme řešit, protože to pak, jako, pak naplňujeme jeho potřeby. A v momentě, kdy mu nevadí, že tam sedí jako, a má toho jednoho kamaráda, protože prostě je to dítě, které je přirozeně víc introvert, které prostě má potřebuje nějaký svůj klid, které nechce být v centru dění, které nechce být součástí téhle masy. Tak prostě proč bychom to měli řešit? Proč bychom měli pokládat za normální jenom to, že všichni ve stejnou dobu stejným způsobem pracují? Takže škola, tak jak je ten školský systém teď nastavený, máte pocit, že může odpovídat na potřeby většiny dětí? Asi jak kdy. já jsem jako asi bych řekla poměrně velkým kritikem toho úplně klasického systému školství. On je jako leta tady jako zažitý, ale myslím si, že zapotřebí se zamýšlet nad tím, jako že vlastně ten vývoj se děje všude a vývoj neznamená, že místo obyčejných tabulí dáme interaktivní do té třídy. Vývoj možná znamená, že se zamyslíme nad tím, jak jako vytvářet heterogenní skupiny, jak víc pracovat s nějakými časovými relacemi, jak pracovat s prostorem těch tříd tak, aby se v něm cítili dobře děti. Ne, aby to hezky vypadalo, ale aby se v něm ty děti cítili dobře, aby tam je to svoje místo, svoje zázemí. No a tohle všechno si myslím, že je prostě ještě pořád jako téma, které bychom mohli řešit. Já jsem zaznamenala, že jste pořádali za Discentrum konference Svoboda učení. Tuším, že to mělo něco společného s vývojovým psychologem Peterem Grayem. Tak se chci zeptat, jak to souviselo, a jestli něco víte a co o sebeřízeném vzdělávání, případně co vy byste z toho způsobu vzdělávání si dovedla představit v tom svém ideálním světě vzdělávací. No, přiznám se, že jako to hlavní, to, co nás právě jako hodně jako inspirovalo, motivovalo, bylo opravdu to, že chceme ukázat, že opravdu jako každý se může učit, ale že je důležité, aby se učil svým tempem, s ohledem na svoje zájmy i na zájmy toho, prostě toho, kde se rozvíjí, nebo na to, zájmy toho, aby to bylo, aby se neučil, protože musí, protože to někdo řekl, protože chce, jo. A v tomhle přijde právě jako sebeřízené učení. Prostě fajn, že prostě že prostě s těmi dětmi mluví, že jim dává ten prostor, že mě vlastně, i když vůbec nejsem, jako přiznám se, zastáncem úplně klasit, jako unschoolingu, jo, já prostě jako mám pocit, že prostě nějaký systém jako musí fungovat, ale ten systém neznamená, že ho vytvoříme my dospělí, ale jako takhle ho těm dětem naordinujeme, že mi vlastně přijde hrozně důležité jako bavit se s těmi dětmi o tom, co oni teďka by potřebovali, nebo co by jako chtěli, že prostě pro mě je důležité zamýšlet se nad tím, jak
ty, jak ten proces učení právě teďka vnímají ze svojí perspektivy děti. V tomhle přijde, že se nad tím hodně jako vlastně zamýšlejí všichni z pohledu, já jsem ten dospělý, já to vím, co se musí, jo? To přece musí umět, to přece musí dělat. Hmm. Tak je předpoklad, že dospělí ví lépe než děti, co je pro ně dobré a co se mají učit, aby se naučili to, co potřebují pro ten svůj život. Takže unschooleri naučí se číst bez školy? Ale možná někteří ne, no. Tomhle to mě, jako já opravdu říkám, že nejsem úplně jako 100%. A pokud ne, tak je to špatně. V současné naší společnosti ano, no, protože my jsme žijeme v informační společnosti. Prostě jako to, že čtení a psaní potřebuju, když jdu do obchodu, jo, jako nepotřebuju jenom ve škole, potřebuju prostě pro každodenní život, tak v tom je to pak limitující. A je to vlastně i dané, jako zase víme z výzkumu, že prostě ti, kteří se jako zvládají čtení, psaní, zvládají vlastně ty základní dovednosti, mají rozvinuté jazykové dovednosti, řečové dovednosti, takže prostě mají jako větší perspektivu jako zvládat do budoucna ty věci. Ale to neznamená, že se to jako, že to ty děti buď jako se to naučí, prostě když my jsme řekli a teďka to budou umět, nebo už to nebudou umět nikdy, prostě jako musíme je občas k tomu provázet, no. Protože to je právě jako přístup, který mně je třeba hodně blízký, což je vlastně přístup jednoho izraelského psychologa Rovena Feuersteina, který vlastně mluví o takzvané zkušenosti zprostředkovaného učení, která je, což je teorie, přístup, který vlastně, kdybych to měla říct úplně stručně, tak vlastně není o tom, že dospělý sděluje dítěti, jak se věci mají, protože on to ví, ale kdy to učení probíhá jako společně, kdy vlastně já jako dospělý se potřebuji pochopit, jak to teď vnímá to dítě a jako tou studijní situací, učební situací ho provázím a hledám způsoby, jak mu zprostředkovat porozumění a pochopení a tím ho rozvíjím. Takže je to přístup, který hodně dbá na ten jako rozvoj a na, ten, na podporu potenciálu, ale ne tak, že je ten, to dítě pasivní příjemce, ale naopak je to na základě nějaké jako interakce s dětmi. Já jsem pracovala s takzvaně znevýhodněnými dětmi v nízkoprahových klubech a setkávala jsem se často i s jejich rodiči. A bylo zajímavé, já jsem se jich ptala, to byl takový můj osobní výzkum, na to, jak se naučili číst a psát. A drtivá většina z nich mi vlastně říkala, že ne ve škole, ale že se to naučili prostě proto, že kolem nich všude jsou nápisy, potřebovali sem tam něco napsat a tak jako okoukali, jak to dělají vlastně ti lidi kolem nich. Že to vlastně tu základní gramotnost, že nezískali v té škole, ale prostě tím, že jako learning by doing, to, že zkrátka kolem nich všichni čtou, všude jsou nápisy, tak se to zkrátka naučili. Tak vlastně i to je pro mě jeden z těch argumentů, že si říkám, jestli by se skutečně bez té školy jako nenaučili ti lidé psát a číst, prostě protože to potřebují k tomu, aby přežili v té společnosti. Asi řada z nich ano. Třeba zrovna jako lidé s dyslexií by v tomhle byli mnohem ohroženější a handicapovanější, protože když se bavíte i třeba s dospělými s dyslexií, tak oni řeknou, že si vlastně těch nápisů kolem sebe nevšimnou. Že opravdu to ty texty a práce s texty jim nejsou vlastní. Pro ně to není nic přirozeného, takže oni se nad tím nezamyslí. Oni si nevšimnou nápisu, oni prostě si všímají zase úplně jiných věcí. Jo? Ale prostě jako čtení jim není úplně blízké. A přemýšlím právě, jak jako eliminovat tu bombu zacílenou na toho komára. Jo, že vlastně ta docházka do těch škol, které jsou unifikované, vyžadují vlastně osvojování jednotného kurikula pro všechny děti, nástup v určitém čase, osvojování toho kurikula taky v určitém čase, tak jestli by se to dalo řešit jiným způsobem, než právě nahnat v ten jeden čas na to jedno místo, a nechat tam teda vybuchnout tu bombu a někdo to možná přežije, někomu to něco přinese, někomu ne a nějak to dopadne. A nebo jestli by se dalo nějak cíleně pracovat, nějakým způsobem cíleně jakoby rozlišit to, kdo tu pomoc potřebuje a zacílit pro něj tu pomoc. Asi tam vidím problém v tom, aby se z toho zase nestala nějaká pomoc v tom, jako že vezmeme všechny děti 6leté, uděláme nějaké diagnostiky a vyselektujeme ty, které potřebují pomoc a budeme jim tu pomoc jako tlačit, nabízet. Myslím si, že
Jako jedna věc je, že musíme hledat nějaká jako řešení, která svým způsobem třeba můžou být trošku kompromisní, to, aspoň v tom smyslu, že si řekneme, jako je tady nějaká doba od do, kdy v té škole ten čas trávíme, stejně jako trávíme pracovní dobu nějak, ale neznamená to, že je to úplně unifikované, že všichni musí ve stejnou dobu dělat úplně všechno stejně. Je to proces, no, jako neexistuje jednoduchá odpověď, dělejme to takhle, jo, to je právě to, že v momentě, kdy to takhle budeme jako zjednodušovat a říkat si takhle, tak z toho jsou potom ty 45-minutové hodiny, kde všichni prostě dělají soupečky z matematiky, jo, což prostě ne všem vyhovuje, nebo že všichni čtou ten stejný text, jo, ale rozhodně to by to vyžadovalo asi víc dospělých v těch školách, kteří by jenom proto, aby třeba lépe sledovali a pozorovali, kdo něco potřebuje. Jo, že přesně nemusí to být hromadná diagnostika, jenom když je prostě dva, když jsou dva dospělí v jedné třídě, tak si třeba už někdo všimne, hele, tady tomuhle to pořád nejde, tak si k němu chvíli sednu, budu pracovat víc s ním. Jo, a není to tak, že prostě jako jedeme a padni komu padni. No. Takže co by byla ta doporučení rodičům, školám, učitelům, dětem, mladým lidem? No, já jako nechci říkat nic, co by se jako mělo tesat do kamene, protože prostě každý žije svůj život a myslím si, že i rodiče rozhodně se snaží vychovávat. Nebo tak co myslíte, že by bylo potřeba, aby ten svět ideálního vzdělávání nastával? Já si myslím, že by bylo třeba hrozně fajn, aby si jako dospělí víc vzpomínali na to, co bylo pro ně důležité v dětství. Jo? Že, aby přemýšleli nad tím, jak pro ně třeba bylo důležité, když něco pochopili, když jim někdo dal čas na něco, nebo když jim někdo něco vysvětlil, aby neměli pocit, že oni jsou ti hlasatelé pravdy. Jo? My třeba teďka děláme takovou sérii rozhovorů pro jeden časopis, kde dělám odbornou editorku a kde mluvíme vlastně s dospělými. Já tam vedu rozhovory s dospělými, kteří patřili do té kategorie dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. A vlastně tenhle seriál těchto rozhovorů vznikl právě proto, že jsme se rozhodli, že dáme příležitost promluvit těm dospělým a cíleně se jich jako vyptávám na to, co zažívali v té škole, co jim vadilo, co jim pomáhalo a tak dále. Protože oni to dokážou zreflektovat a protože jako snad aspoň trošku mohou být těmi jako mluvčími a ambasadory těch dětí, které to zažívají a třeba o tom nedokážou mluvit, o tom, co zažívají, nebo co je trápí, co je vlastně obtěžuje. Jo, si myslím, že je hrozně důležité se jako dívat na ten svět z perspektivy toho dítěte a jeho zkušeností. My se všichni rodíme a chceme se něco dozvědět a naučit. Prostě to, že děti jako strkají prsty do zásuvky, to nedělají, protože chtějí dostat elektrickou ránu, ale protože to je něco, co vypadá zajímavě a kam se ty prsty dají strčit, tak chceme si to vyzkoušet. Což neznamená, že je to necháme dělat, aby dostali tu ránu, ale možná to znamená, že musíme vysvětlit, jako co se to děje, proč se to děje, ne jim to jenom zakázat. Jo. A takovýchhle situací vlastně je dennodenně strašná spousta, že děti mají v hlavě nějakou svoji agendu, mají nějaké svoje zkušenosti, na základě nich jako se dál rozvíjejí, něco chtějí dělat, nějak se chtějí dál posouvat. A je fajn, když jako my jsme u toho, když je provázíme těmi situacemi, ale nediktujeme jim to, že takhle se to dělá, takhle to musí dělat. Občas teda i říkám, jako to, což by možná taky v tom ideálním světě vzdělávání mohlo být zajímavé, že by vlastně bylo strašně fajn, kdyby vyučovací předměty různé v té škole učili lidé, kteří sami při svém vzdělávání se v těchto předmětech jako potýkali s problémy. Protože by potom jako se lépe uměli vcítit do těch dětí. To je totiž taková absurdní situace, že vlastně jako většina učitelů se rekrutuje z lidí, kterým to ve škole šlo. A ještě když už se aprobují na konkrétní vyučovací předměty, tak většina z nich jde dělat to, co jim vlastně vždycky šlo. Jo? Angličtináři učí angličtinu, protože jim ta angličtina šla. Matikáři učí matematiku, protože jim ta matematika se šla. Obávám, že ty děti, které tam měly nějaké potíže, se škole možná vyhnou velkým oblekem. Já znám i učitele, kteří se rozhodli, že právě proto tam chtějí jít. A já jsem na to hrozně jako vděčná. Ale vlastně jako v celku zase logicky, ono to dává smysl, akorát to prostě nepomůže těm dětem. Jako když ten fyzikář, prostě mám pocit, že ta fyzika byla vždycky mu úplně jasná, že je to všechno takhle jako snadno pochopitelné a srozumitelné. Já vím, že má vzdělávání didaktické, že jako absolvoval jako vzdělávání, aby věděl, jak má učit děti, ale stejně si myslím, že to ještě neznamená, že bude chápat,
že když někdo tomu to fyziku vůbec ta fyzice nerozumí, vůbec mu to nejde a nechápe, co má ty dělat, tak jak mu můžu pomoct? No, co si myslíte o svobodných školách? Kde vlastně není vyžadována povinná docházka, kde není vyžadováno to jednotné povinné kurikulum? Já jako se přiznám, že mi jako řada těch principů je sympatických. Já jsem přečetla celý summer, jako přečetla jsem ho, bych řekla, velmi pečlivě. Určitě tam byla spousta myšlenek, které mě vlastně hodně inspirovaly, a zároveň teda je zajímavé, že autor samozřejmě sám řekl, že je to způsob vzdělávání, který jako si neumí představit jinak než ve formátu internátních škol. To jsem si tam přečetla taky. No, existují Sudbury školy, které jsou vlastně taky svobodné školy, a to nejsou internátní školy. No tak třeba těch je mnohem víc. No jasně, ale já jako se přiznám, že mě, jako, jak říkám, teda principu svobodných škol mi je blízkých. Zároveň já si za sebe mám pocit, že vlastně je fajn, když jako při tom učení jsme společně s těmi dětmi a provázíme je, takže... Takže jako máte pocit, že vlastně to sebeřízené vzdělávání znamená jako bez účasti dospělých, nebo... No ano, to není úplně bez účasti dospělých, ale je to jako... Z mého pohledu možná někdy až příliš dlouho čekáme, jako až ty děti sami se rozhodnou, že něco chtějí dělat. A prostě třeba zrovna ty, jak jsem zmiňovala tu teorii jako zkušenosti zprostředkovaného učení, tam je to víc o tom, že vlastně vytváříme ty podněty pro děti a že jim jako... To si myslím, že je právě třeba větší rozdíl mezi Summerhillem a Sudbury školama, kdy vlastně Summerhill tam mají větší nabídku, kdežto v Sudbury vyloženě jako čekají na ty podněty od těch dětí, anebo teda pokud nějaký dospělý má potřebu tam něco předávat, tak taky se... můžete nabídky účastnit? Já myslím, že to, jako spíš bych řekla, že to možná jako je takové jako dva jako extrémy, tak klasická škola s tím uspořádáním, prostě jako trošku masokombinát, trochu kostelní uspořádání do lavic a s kazatelem a učitelem vepředu. A vedle toho svobodné školy, které jsou jako hodně volné a vlastně existuje spousta jako variant mezi. Možná vy jste vlastně spoluzakladatelkou základní školy Poznávání, říkám Poznání, Poznávání. Kde tam vidíte vlastně nějaké limity? Co vám třeba umožňuje legislativa? Co neumožňuje? Jak se vlastně... Tady je někde to ideální vzdělávání, které byste si představovala, a tady jsou někde limity toho státního systému, co vlastně vy můžete nebo nemůžete. Tak kde se pohybujete vlastně v té škole? No, já doufám, že se blížíme spíš té ideální škole. Myslím si, že vlastně co je zajímavé, že třeba jako rámcové vzdělávací programy toho umožňují v zásadě strašně moc, jo? Že ty dokumenty nejsou úplně jako špatně nastavené, akorát jsou jako tradičně interpretované a vlastně jako ta kurikulární reforma, která jako měla proběhnout, tak svým způsobem jako moc neproběhla. Pořád do toho teda ještě vstoupím. No. Tam vlastně v tom rámcově vzdělávacím programu, který je součástí školského zákona, tak je právě to, co jste uvedla jako limitující. To znamená ta věková segregace do tříd, to je vlastně součástí toho zákona. Měly by být děti na druhém jako... stupni určitě. Měly by mít vlastně každý třídu, každý ročník třídu. Takže to věkové míchání je tam takové. No, ale když chcete, tak to zvládnete. Jako není to něco, co by bylo jako co by bylo vyloženě zakázané. Jo. Je spousta příležitostí, je spousta možností, jako jak to místit, jak to pracovat heterově. Jak Montessori školy taky pracují v trojročí, jo, což neznamená, že musí jako sedět každý úplně jako jenom v té svojí třídě. Jo. Takže to, co jsou třeba ty limity, nebo co tam vlastně, co nejde, aby bylo ve škole ideální vzdělávací prostředí? No tak jako samozřejmě některé věci my děláme tak, že třeba jako je musíme jako hodně jako hledat různé zdroje financování, abychom je mohli dělat, což si myslím, že pak někdy v těch státních školách prostě nehledají tady ty zdroje, nebo prostě mají pocit, že to nejde.
Máme mín dětí ve třídě. Já se přiznám, že vlastně třeba i v porovnání se zahraničím jako vnímám jako občas limitující vlastně množství byrokracie, která jako kolem chodu školy je a kterou regulárně jako my prostě zvládáme díky tomu, že to máme rozdistribuované mezi 4-5 lidí, kteří každý se zabývají něčím a vyplňují nějaké tabulky a píšou nějaké zprávy a dělají nějaké papírování. Když to dělá 1-2 lidé, tak to je prostě jako úplně ubíjející a v ten moment se jako vlastně třeba ten školní management toho klasického systému jako už nemá čas věnovat jako těm lidem. Jo. Co vnímám jako limit, který se snažíme nějak překonávat, tak je vlastně třeba možnost vzdělávání učitelů nebo to, že opravdu jako se snažíme jako hledat nějaké způsoby jejich osobního rozvoje. A že to vlastně po nich jako trošku chceme, jo? Což v praxi znamená, že po nich chceme něco, co se ve státních školách po nich nechce. Jo? S tím, že jako průměrné platy na soukromých školách jsou nižší než na státních školách, takže opravdu potřebujeme mít tady zaměstnance, kteří jsou dostatečně motivovaní, aby byli ochotní dělat věci z jiných důvodů, než kvůli jako jak je to možné, že to dělají? Mají peněz? No, jako proto většinou jako se bavíme o tom, že jako od začátku přicházejí, protože jako se chtějí podílet na nějakém inovativním systému vzdělávání. Jo, že tam je fakt jako prostě nějaká jejich jako profesní... Možná to naplňuje potřeby třeba po autonomii a no, seberealizaci. Je tam prostě nějaká jejich potřeba jako vlastně dokázat něco víc, než jenom jako sedět v té škole těch x hodin a potom jako opravovat ty písemky, že jo, ale a vlastně jako v klasickém systému vzdělávání třeba jako právě neexistuje a nepracuje se tam s kariérním nějakým systémem nebo s plány osobního rozvoje učitelů. To jsou všechno věci, které jsou jako momenty, které jsou jako dobré a některé školy s nimi občas pracují, ale není to něco, co by bylo řešené plošně. Jo? Což v praxi znamená, že opravdu jako na některých školách můžou učitelé sedět od absolvování vysoké školy až do důchodu. A vlastně jako nejsou žádné jako legální existující nástroje, které by je nutily jako vzdělávat se, měnit svoje způsoby práce, protože se mění ten svět kolem a tak dále, tak dále. No jako školství je dobrá trafika. No. Co se vám ve škole daří a co se vám ve škole nedaří? Tak myslím si, že jakože doufám, že se nám daří, nebo to i vidím, jakože, že to tady děti baví. Jo? A to já pokládám za důležité, že prostě mají chuť jako dělat něco, že mají chuť se učit, že fakt jako se sem těší, že jsou rádi, že můžou jít do školy, že jsou otrávení a znechucení. Že si stanovují své vlastní cíle, že pracují s tím, co se chtějí dozvědět, že se snažíme jako opravdu jim jako poskytnout ten prostor, aby se učili to, co se chtějí dozvídat, co se chtějí učit, aby se dokázali rozvíjet. No. A řekla bych, že jako za sebe vnímám, že se nám prostě jako z časových i finančních důvodů třeba nedaří jako podpořit učitele tolik, jak bych chtěla, aby byli podpoření. Jo, že se snažíme se, co to jde, a prostě jako třeba vím, že by si zasloužili větší mzdy. Lidé se často více vyjadřují ke gramatickým odlišnostem než k obsahu písemného sdělení. Cituji. Mě chyby nevadí, ale když někdo napíše my na místo my, hned vím, co si mám o něm myslet. Jako zdroj uvádí internetovou komunikaci absolventů vysokých škol. No, tak to tak, jak bych řekla, prostě je, popisuje to sociální psychologie, prostě jako první dojem reagování, první dojem jako právě to škatulkování lidí podle toho, jak vypadají, co mají na sobě, co zrovna řekli. Nic z toho není úplně jako perspektivní a rozvojové, ale jako bývá to tak, no, což jako samozřejmě ne, je mi to, myslím si, že to je nedostatek zkušeností nebo nějaká určitá neotevřenost vůči těm zkušenostem. Ještě něco na závěr, co byste určitě chtěla říct, co byste chtěla někomu vzkázat, něco důležitého, co jsme nezmínili, čím jsme se nebavili? Já myslím, že jsme toho už spoustu řekli. No. Já za sebe si myslím, že v tom školství opravdu bychom se víc měli jako bavit o tom, jak
jak mít porozumění a pochopení pro děti, než o tom, že takhle se to dělá, protože takhle se to dělalo vždycky. Jo, vlastně já mám pocit, že tady tenhle přístup, který je ve školství strašně zakořeněný, takže kdyby takhle fungovalo v jakémkoliv jiném oboru, tak pořád žijeme ve středověku. A je to v rámci toho systému vlastně možné? Umožňuje to z podstaty? Ve chvíli, kdy něco je pro někoho povinné, musí čerpat tu službu, kde není tlak na konkurenci, protože zkrátka to není konkurenční prostředí? No, možné to je. To, že to nechtějí ti lidé dělat, tak to prostě je druhá věc. Ale upřímně řečeno, já teda jako v tomhle jsem taková jako docela přísná a někdy, když mám pocit, že ti dospělí jako poškozují děti, tak si myslím, že prostě by neměli učit. Jako, že učení fakt není pro každého. Vůbec to ne. A to, že někdo absolvoval školu a chodil do školy, ještě neznamená, že může jít učit. Na těch svobodných školách je třeba právě dobré to, že ty děti si každoročně odhlasovávají, kdo s nima bude, kdo bude jejich učitelem. Že to je vlastně něco, co třeba by bylo fajn. Ale to si myslím, že nehrozí. Tak to je dlouhá cesta před námi. Dobře. No, to je drsná tečka za naším dnešním vyprávěním, povídáním. Já vám děkuju za rozhovor. Ráda se stalo. Tak doufám, že jsme probrali všechno, ale vidím, že opravdu jsme se dotkli všech těch otázek. Moc děkuju za rozhovor. No, není vůbec.